Já nekoukal jsem, kolik má her, to nechtěl. A nic ještě, jo. Já to nechci ukázat zase ve streamu do piči, co to je zase rychle, ale... Na sever nás musí potáhat, vole, vybrečel si AD carry, tak vole. Olala, to bude nemilá linka. Renekton, 134 her, good job. Teda good job, good luck. Kolik? 134, Jack 45, ale všichni mají takový KDAčko, nic moc. Já si vstoupil do báze. Na mi 50 her, ty vole, tak dobrý KDA. A hry celkem slabá, teda hodně slabá. Lucian dobrý. Mám teleport, tak zbýdíš tak. Jo. Uvidíme Mumík, no, co předvede. Mumu, ty vole, Mumu 195 her, ty vole. Ty vole, já se bojím, že budu nejhorší tuto hru, ale dlouho nehrál louko, a hned ty vole, Jirelka proti Renektonovi. Stačí farmit, vole. Stačí farmit, vole, hrál proti Renektonovi někdy? Já ho nemám rád, tak to neumím proti němu, vole. To neumím. Máš i toho skina, to teďka do mě. Je zlej, je zlej. Já chci podvěž už, nechci to pušnout. No. Ale to je svině. Je zmrt, vole. Já jsem si koupil armor a 4 po 3, no. To je taková divka. Ho zastunuju, dám mu hit a on si vole všechno vybumpí tím svým plošňákem, s tím svým dám. Jestli teleport budu muset použít úplně jinak, než jsem zamýšlel. Srana na mě. Mě čekaj, Franta vytočil to vám. Jax, Jax, Jax. Dole, dole, Jax. Už tam jdete mu, když víš, že nemám ty. HPčka mi. Nemůže dát na Ignite prostě. Ještě prostě čet. Vojta se nám prochází, vole. No a... Ty vole, on má double. To miluju na těch junglerech, vole. Teď tam máš double. Bait me, vole. Fucking skrupa. Jax tam jedu, ten Jax vypadá hodně špatně. No never mind, no. Píčo, pojď, pojď, pojď! Ty vole, mu zbylo pár HPček, ty vole, 30. Proti junglerovi jsem posral. Do píči, vole. To bude v prděli linka. Double buff red, ne, double buff nemá, jsem ztratil, ale má... Má, vole, 2 killy first blood. A jdu pryč, vole, to je snad. Počkej, ještě to pušnem. Co pak márnek to? Ohlala.
Chtěl pak poveportnou udělat killy u vás někdy asi, nebo to je. Mě teďka bude tady úplně ničí. To je takovej skurvený char, vole. Plošňák, vole, plošnej damage, vám to má ještě v sobě. Jo. Pak má k tobě přískok. Jack, s námi jdu. Ale ono asi neregistruje. No ten... Tyhle to je taky zvíčenec, vole. Dobrý, nemá exhaust dole. Tak já dám jednu deep wardu a když tak zabiješ to z kurvisina, nebo... Když ale teď bude, nemám, budem pushovat, no. A ne, nevíš kam šel ten Jax? To si nevšiml. Ale. Yes. Ježi, jaká si mi CSka pod svěžku. Ne, nekujte se naši. To vypadne blbě. Ten týpek si koupil 5 potionů, ale už má 2 prdely. Co dáte ho? Hlavně nechci pít ho. Ty vole, všechno použijete na ně, ne ty vole, dobře ale. To byl dobrý. Ten raid byl se byl úplnej. Ten je úplně prdele, ten Lucien tady dole, va? LOL, ona ho dala, dobře ona, dobře ona. Ale už brečí, va, už brečí. Nic, já to tady zase pušnem to dole a bude do prdele. No, jak jsem to čekal, no, jak blbě, a to bylo, já chtěl jsem se to umovit, ty vese HPčka, že portnu zpátky, ne, vole, hnedka. A on, vole, nepočkal a šel rovnou na to blbečka. Proč jsem ho poslouchal, já? Já si půjdem pryč. Plastinek má 20 CS-ek víc jak já. Ten jeho stun je fakt píčovina. On dá plošňák kolem sebe, Jack pak si na mě si skočí. Ne, přeži, přeži, ty vole, dobře ten brand. Ne, tak ne. Jack si je na redku, je nahoře si v pohodě. Bude asi dolů. Když nám kdo, to co, jak, proč? Mám Jax. Teleport. Dobrý, dobrý, dobrý. No, my jdem base. Zabijete ho? Oj. To je nás týkme vendetka, jo, hrošťáček. Yes. Náš, vole, Tarantula interlude, vole. To tam pořád máme, jo? No jo, pod tím jako, pod streamem, odkaz na to. Už jsem nemohl udělat nic lepšího. Tarantula naše. Mumu, vole! Bude mít kvečku. Mumu! Ne, tyvo, tady ten nektor je fakt dobrý. Tak když má tolik her, ale má 3-3, to jde, jo. My jsme dole v pohodě. I když on má ty CSK vyrovnaný, to je mrtvý.
Tohle chybí, tam kde jsou. Drak tady pořád, je Jaxi na midu, Jaxi na midu. A mě moc nezajímá, Jax. A prdele, ta Sivir mi tam tak smivla. No ale mě furt bude zaunit, já potřebuji někde killy nabrat, vole. Dole ne. Co? Dole asi, nebo já nevím, jestli tady chceme fight. Nebo teď tam někde, vole, protože... Možná, já nevím, jestli chceš to zkusit. No ne, ne. Co takhle špatnou výhledku jsem dlouho neměl. Jestli vůbec někdy. Tady možná půjdem in, nebo já nevím, co budem dělat. Ne. Wow, Sivirka, Sivirka. Nebo co? Jax byl dole. Takže mi tady ukazovali danger, bo? Co jen chybí? Mid chybí, kdo mají? Ahry mají, Ahry chybí. Ne, pořád je na mě. Ahry tam, jo. Oh shit, free damage. Tak to pušněte, creepy, vole, ze srany. Brenta si exne. Jax si na midu. Nechoď tam, vole. Nevíš, že tady mám creepy, ten mumu, vole. To je hezký, že mi chce pomoct, ale když tady mám prostě creepy. Ale well, tadyhle použil heal, ty vole. Účko na to, aby vyčistil vlnu. Ty vole, ježišmarja! Zase pár HPček plus bylo, ne, tomu volovi. Ahry je mrtvá. Kolik má ta Ahry? 0-4-1, to je dobrý. Drakea. All in good time. Ten Drake. Dobrý máme. Na mě nemá účko. Swift vyvejstil teleport, jak jsem nechtěl. To si dělá prděl, ale... I base normálně, to nemá cenu, stačí přežít, ale... Já jsem ho chu... na 200 HP jsem ho nahitoval a on mě ho chu sesvačil, vole, 200 HP celýho. Nahodil ulti, no a... Hle, Jax. Ow. Jestli tohle přežije. Ty vole, jak? Ty dva idioti z toho... Z botu jdou na mid. Jax je špatnej, vole. Prdele, proč nefollowuje ta Sivir, vole? Dobrý, nevadí. Nejdou taky back. Mid by se měli dát. Co velice nerada koupil jsem ninja, to by já jel. Ha,
Ty vole, ta hry tady ty skilly sází jeden za druhým. Renek to na midu. Asi pět na midu dokonce bych řekl, vole. A nám to na portu rovně to škoda. No, ty hrali to, no. Dobrý. Bum. Ty vole, to všechno žere Mumu, ne? Kolik má? 5-1. Ten Jax to hraje blbě. Rozdíl, ale. Je špatný, no. Co se kurva hraje proti Rektovi, Nirok? Už po těmu hrát nechci. Já nevím, Teemo, vole. No jako, vole, po 6 se žiju docela v pohodě, ale i tak, jako, nejde bylo nic. Jsi ten top pušnou, když tak. Vole, tam poje brand, jo. A bude na vůč. Ten zkusí vůbec. Vojta vytočil. Jako, je v piči? No, bylo mu vlastně malinko. Většinu vytočil, myslím. Jak to, co měl? SO2 suity, to pustil to do desítek. Přišla mu dvojka jenom. Oni pušujou mi. Když tak baka, jo? Nebo když bys tam stepl, přijde mu. No, my spíš musíme backnout. Nebo to pušnem? No, vemte to, dejte trade, víš, zavíš. René je na midu. Jsem mohl dát slow na toho vola. Dali jste tu věž? Ne? Creepy to dají. Drak bude za 2 minuty. Ups. Mám teleport, ale teď asi netřeba, že? Ne, mohl bych split pushovat. To bych mohl půl. To pop, tak ward doufám máš nějakou. Čekaj, zavardím draka. Jednoho ní se má. Máme na rozloučeno. Ten je k tomu pořád na midu. Lucien dole, Sivir blbne. Jax tady zkouší nějaký píčoviny, ale... Zkouší. Renek tam. Oh shit. Fajtíte? Tak váš to je vařit. Mám no, dvě, mám dvě ranec, vole. Ale ne, dobrý, pohoda, pušuj. Bo to dáme, pušuj, hard. Mohu být tam někdo možná půjde, ne? Kde je Renek to? Prdeli, byl v bázi, byl malo, byl hodně nahitovaný, prdeli asi. Možná asi půjde k tobě. Ne, je tady. Drak tam je. Že si vole, už ty vole, ty idioti chtějí toho Brenda. Už tam Vardy kudu. Jdou na mid. A jdu do piče. Tady je někde. Tady jsi. Je vlastně čekat nechci.
Tak pošli ten top zpátky. Pak jsem čekal, že Brenda mi bude hrát tak dobře. Oh shit. No je tam někde. Kde, vole? Tady uprostřed fightu, vole. No, tak to vole, teda potřeba brzo. Vidíš, vole. Vidíš, vole. Je tam, vole, tam hodil. Já myslím, že se jí tam dál, já jsem si tam přehodil to zní, dělat, vole. To byl port. Lol, můj. Pojď tady domů, vole. Tak? Ok, mu Fanta vytočil. Ejsu. Takže jak dělám? Tyba mě možná zabijel, ale. Bouchni, ne, tam malo. Back? A tak vyhrál. Jo, jdem pryč. Ale vyhrál 146 tisíc, viděl jsem místě. 146 tisíc? No, 5 tisíc euro něco prostě. To je pěkný, ne? Takže jak byl stůl? Ty vole, litra myslím. Na kofu vydělal, jako na final vždycky vyděláš, vole. Kdyby jsi byl Fanta netrefil, vole. Šel domů, ty vole. Asi už chtěl domů, že to vlastně nebavil kuka na toho Němce. Rakety Polák, vole, to je zvědavý. To má fůl, nebo jestli. Co děláme? No, čekáme na umu, až to pušne tady, jo. Už je to tam, ty kráv. KB mas? No, trepilí, no. 9 je tam, ty vole. No, běž mu, běž. Surrender, GG, vole. Dostal jsem docela potaháno, řekl bych.